Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať zůstává s vámi. Vážení přítomní, především manželko paní Dagmar, zesnulého pana prezidenta Václava Havla, přítomná rodino, spolupracovníci, přátelé zde u svaté Anny či na křižovatce, ale též i u televizních obrazovek. Připomínáme se, že dnes je to již 3 roky, co odešel první prezident po nabytí svobody po 40 letech totality na věčnost. Odešel k tomu, o kterém přemýšlel, a tak, jak zněla slova našeho rozhovoru, k tomu, který je. A v tomto smyslu také i my chceme vděčností si připomínat jeho život a jeho dílo, protože Eucharistie, kterou slavíme, je především díkuvzdáním Bohu, tedy děkujeme Bohu, že naší zemi příhodný čas daroval muže, na kterého dějiny, ale především my, nesmíme zapomenout. A nechceme. Svědomím lidské křehkosti, která se nevyhne žádnému z nás, chceme vyznat. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často hřeším myšlením, slovy i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděli a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Drazí přátelé, sestry a bratři, scházíme se již po třetí, abychom mohli před svým duchovním zrakem nechat vystoupit postavu muže, který se zapsal do dějin nejenom této země, ale který oslovil svým postojem, svým dílem, svými projevy, můžeme říci, veškerý svět. Svět ve smyslu místa na světě, kde se setkávají ti, kteří jistým způsobem ovlivňují dějiny, chod tohoto světa. Ať jsou to místa politických institucí, univerzity, kulturní instituce, ale nebo také ony prostory, kde lidé mají blízko k sobě. Když jsme naslouchali prvnímu úryvku z Bible, mohli jsme si uvědomit, že autor těchto řádků, Izraelita, občan země, která ležela
ve středu byla jakousi křižovatkou kulturních, náboženských, politických a tedy i vojenských zásahů a proudů, kterých izraelský národ se někdy ocítal ve středu zájmu a pozornosti, ale také velmi často se dostával do situace porobeného, utlačeného národa. A byly to chvíle, jak můžeme sledovat u celé řady biblických postav, kdy byli konfrontováni otázkou, jak dál. I oni si kladli otázku, jaký smysl má život našeho národa. Dokonce víme, že tento národ se dvakrát ocitá mimo hranice, mimo prostor své vlasti, ale jednou je to v Egyptě, po druhé je to v Mezopotamii. Zcela jistě a víme, že také si kladli otázku, opravdu ten, který je, kterého nazývá jazyk Bible Jahve, ví o nás, záleží mu na nás, nebo je jistější splynout a asimilovat se. Víme také, že většina příslušníků izraelských kmenů, či chcete-li izraelského národa, skutečně splynula. Když přišla hodina svobody a vysvobození z babylonského zajetí, vrátil se především jenom jeden kmen, Juda. To je také i název současný, moderní izraelského národa, Židé. Myslíme, že kdo jste se zesnulým Václavem Havlem spolupracovali, kdo jste byli jeho přáteli, víte, že tyto otázky si musel klást, kladl si je. A tak, jako jsme i v tomto úryvku slyšeli ono zvolání, tak víme, že velice často se v jeho úvahách objevují ony termíny o absolutním horizontu, o transcendentnu, o onom úběžníku, kam vlastně se zbíhají naše tužby a naše plány. Úmyslně jsme vybrali úryvek z Evangelia z Lukáše, kdy jsme vlastně svědky rozhovoru. My většinou říkáme dvou lotrů. Kolikrát byl Václav Havel nazván také ztroskotancem, zkrachovancem, však víme, jak dobře psali naše deníky, jak hovořila, ať mi to odpustí pracovníci televize Dneška, televizní obrazovka o něm, o jeho přátelích, o chartě 77. Je i poměrně dost zajímavé, ale jistě ne úsměvné, že mnozí z těchto lidí doposud drží pero a doposud se objevují v médiích a hovoří stejným způsobem, což mě to pohoršuje, většinu obyvatel ne, nebo část obyvatel ne. Ano, ti dva byli povstalci. Dnes bychom je nazvali asi bojovníci národního osvobození. A jsme svědky tohoto rozhovoru, který vedou. A myslím, že ten, který napomíná svého druha, hovořil postojem, který byl i vlastní zesnulému panu prezidentu Václavu Havlovi. I ty se rouháš, protože pro něho úcta k člověku byla samozřejmostí. A pro něho také i onen pokorný a poctivý pohled vzhůru byl něco, co bylo vlastní jeho životnímu postoji.
dnešní ráno jsem narazil na článek dobrého autora, ale tak, jak to bývá, provokující. Všude je plno zpráv, všude je přítomen Václav Havel. Ale proč? Teď přece 3 roky, to není žádné výročí. Myslím, že i autor tohoto článku dobře věděl, proč tak to provokuje. My víme, že je to 25 let od listopadu 1989. My dobře víme, že můžeme reflektovat, vzpomínat a srovnávat. Víme, že on byl první, který po několika letech té radostné euforie upozornil, že není všechno v pořádku. Ale myslíme, že ani to množství v současné době objevujících se úvah, životopisů, které pátrají po různých detailech a podobně, nedopátrají se nikdy skutečné pravdy. Protože život každého člověka není snadný, je to cesta, na které jsou zastávky, na které jsou chvíle únavy, ale je to cesta, která je smysluplná. To je jeho odborný termín, který vstoupil do českého jazyka. Víme, jak velmi často slyšíme kritiku pravda, láska. To nejsou naivní slova, ale spíše je zapotřebí si uvědomit, že ony první transparenty, které se objevily, to byla slova, která pomohla k tomu, aby naše zem po velmi tvrdém, nelítostném teroru 50. let a paralytických letech normalizace vstoupila do svobody s pocitem sounáležitosti a úcty k člověku. Nespomínáte si, že když jsme chodili po jednotlivých třídách a ulicích Prahy, jiných měst, že lidé se na sebe usmívali? Nespomínáte si, že se lidé zdravili, že byli lidé úslužní? Jako kdyby Vánoce roku 89 začaly po 17. listopadu a trvaly dál přes nový rok do dalších měsíců. Jestliže se ptáme, co znamená, teď to obrátím, láska, pak přece víme, že Václav miloval filozofii. A ten jeden z největších filozofů, tak jako se musíme v hudbě vracet k Mozartovi, Beethovenovi či k Dvořákovi, musíme se zastavit u Platona i u Aristotela. A Aristoteles jasně říká, láska to je dobrá vůle chtít dobro, radost, štěstí pro druhého. Můžeme jakýmsi způsobem odmítnout toto pojetí lásky. Ale musíme si také uvědomit, že ono to není vždycky tak snadné. Včera jsem se setkal se svým spolubojovníkem, který musel opustit místo jako voják základní služby, výhodné místo zdravotníka, protože odmítl udávat. A zůstali jsme přátelé. Čili přátelství vždycky v kritických momentech musí dokázat, že ten druhý, můj přítel, mě stojí za víc než za určité výhody a dokonce za kariérní postup. Jestliže naříkáme, že tomu dnes tak není, musíme se ptát sami sebe.
Nepomůže nám obviňování ani politiků, ani politických stran, ani škol a univerzit, že nedělají, co mají dělat, ale víme, že onu atmosféru na ulicích, kdo ji změnil? Václav Havel byl takový kouzelník, byl tak mocný, že mohl celý svět, celý národ proměnit. Myslíme, že v jeho příchodu a v jeho postoji, v pravdivém postoji, který vyjádřil pokoru a vědomí, ne já sám, ale spolu s vědomím, že život je smysluplný, a to jak jednotlivce, tak společnosti, jsme dokázali být slušnými a přívětivými lidmi. Myslím, že tento moment nám chybí mnohem víc než ekonomický růst a než všechny ostatní problémy, které se na nás valí. To, že není život snadný, to víme. Víme také, že nebyl snadný před těmi 25 lety, kdy víc než 250 000 okupační armády s veškerou výzbrojí bylo na našem území. Nemuseli vůbec překračovat hranice. A to takové sebevědomí a jistota, že vše bylo naplánováno na nějakých tajných schůzkách, patří skutečně do zajímavých detektivek a románů, ať mi odpustí tedy spisovatele, myslím takových těch románů, které se míjejí skutečností. Zde my víme, že jestliže se chceme zeptat, za co vděčíme, zůstaňme u oné vánoční nálady. Bylo to po půlnoční, jsou zde i svědkové se mnou, kdy řekl tato slova. Budu-li zvolen prezidentem, udělám tyto věci. Navážu v jeden den současně diplomatické styky s Izraelem. Uvědomme si, jak si byl vědom pozice tohoto státu a s Vatikánem. Pozvu na návštěvě papeže a Dalajlámu a budu usilovat, aby Československo vstoupilo do Evropské unie a do NATO. Těchto 6 bodů je pro mě důkazem velikého politického rozhledu, ale také i velikého daru, který mu i nám Bůh dopsal. Kéž bychom si uvědomili, že každá historická doba se do jisté míry promění v určitý symbol, v určitou postavu. Přemysl Takar II., otec vlasti, T.G. Masaryk, ale může to být také i ona doba, která k nám mluvila. Doba pražského jara, které zůstal jeden jediný symbol. A byl to symbol, který, jehož nositel tohoto symbolu, neměl žádnou politickou moc. Nemůže být ani srovnáván s prezidentem Václavem Havlem jako člověk pera či politického rozhledu. Je to Jan Palach. Ale co tento chlapec měl? Lásku a pravdu. A tak věřte mi, že právem děkujeme Bohu, ale děkujeme také Václavu Havlovi za to, že můžeme v něm vidět symbol návratu svobody a demokracie. Že v něm můžeme také vidět symbol
důstojného člověka vhodného života. Bůh ti to odplať. Amen. Zde i obrazovky. Dovolte, abych vám popsal takové Vánoce, jaké nám před 25 lety nadělil Bůh díky panu prezidentu Václavu Havlovi. Dovolte mi, abych vám popsal k novému roku, aby přes všechna mračna, která jsou na obloze a která nás ji obklopují, jsme dokázali hledět do budoucna s nadějí a vědomím, že jsme svobodní. A svobodný je ten, kdo se nebojí odpovědnosti, kdo se nebojí také svoji svobodu hájit. Bůh vám žehnej. Pán s vámi. Na přímluvu Panny Marie, ochránkyni naše země, kterou nazýváme Paládiem, na přímluvu svatého Václava, Vojtěcha, Anešky, Ludmily, Zdislavy, požehnej vás, vaše blízké, všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně.